Jak si dobře pamatujete, sluneční soustava jsou planety, které obíhají okolo Slunce. Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran a Pluto, i když Pluto už dneska neřadíme mezi planety. Nás ale teďka bude zajímat, jak vlastně planety okolo Slunce obíhají a představíme si to na takovém malém modelu. Určitě všichni znáte ozoboty. Jsou to malí programovatelní robotci, kteří jezdí nebo kteří se dají naprogramovat pomocí nakreslené čáry. My jsme si tady vytvořili takový zmenšený model sluneční soustavy. Uprostřed vidíte Slunce a okolo něj planety, které obíhají. Bohužel se nám některé planetky zasekávají a proto jim musíme pomoct. Pakliže máte doma ozoboty, můžete si ten model udělat větší a dát tam všechny planety sluneční soustavy. Jak vidíte, některé planety okolo Slunce obíhají rychleji. Vlastně by se dalo říct, že čím blíže Slunci, tím rychlejší je oběh. Ne vždy je potřeba používat černou fixu. Vidíte, že i na monitoru počítače si můžeme s ozoboty celkem vyhrát. Ukážeme si, jak se otáčí a obíhá měsíc okolo Slunce. Jak vidíte, měsíc obíhá okolo Země, to je ta modrá tečka, a zároveň se Zemí obíhá okolo Slunce, to je ten žlutý bod. Jak vidíte, tak z ozoboty si můžete užít spoustu zábavy. A když už budete mít hotový model sluneční soustavy, můžete si vytvořit i vlastní vesmírné vozítko. Třeba takový Land Cruiser, který zrovna putuje Marsem. Děkuji za pozornost a těším se na viděnou v dalším videu.